Další z přednášek litoměřického klubu celiaků proběhla v knihovně Karla Hynka Máchy. Pravidelné besedy slouží jako poradenská služba i možnost setkávání lidí trpících zákeřnou chorobou. Celiakie je chronické onemocnění sliznice tenkého střeva, způsobené přecitlivělostí na lepek neboli gluten, což je označení pro směs bílkovin obsaženou v mnoha druzích obilí. Nemoc se může projevit v každém věku a také mnoha způsoby. Počet nemocných v České republice se odhaduje asi na 40 až 50 tisíc, z nich je ale pouze 10 až 15% léčeno, u většiny nemocných totiž nemoc není vůbec objevena. Besedy v knihovně bývají také úzce zaměřené přímo na bezlepkové potraviny a slouží tedy i jako určitá improvizovaná tržnice. Bezlepkové potraviny jsou špatně dostupné, sice občas už se dají sehnat i v supermarketech, ale většinou je mají jenom zdravé výživy nebo lékárny a pro spoustu lidí bývají i v těchto malých obchodech cenově nedostupné. Takže na tyhle akce zveme čas od času výrobce, dovozce bezlepkových potravin, aby si ti lidé tady mohli pohodlně nakoupit za o něco nižší ceny než v obchodech. Máme v plánu na základě podpory nadace Albert, můžeme proškolit zhruba v 6 městech pracovníky školních jídelen a plánujeme právě školení, seminář pro tyto pracovníky. Chceme jim tam podat základní informace o dietě, o tom, jak nedělat dietní chyby, aby potom mohli vařit dětem z celiakie a nemuseli se toho obávat.